Ahoj, děti. Na straně nadepsané 6, plný obdelník, pokračujeme čtvrtým cvičením. Přečtěte si zadání, pokud teda to dokážete. Hm? Moc ne? Tak pomůžu. Vybarvy řádek A zeleně, řádek I žlutě, řádek U červeně. Tak, řádky to je zleva doprava. Takže řádek A, který to je, tady je Ačko, takže to je celý tenhle řádek a ten mám vybarvit zeleně. Beru si zelenou barvu a všechna políčka v řádku vybarvím zeleně. Řádek I žlutě. I, kde pak to je? Tady mám žlutou barvu a všechna políčka v řádku vybarvují žlutě. Řádek U červeně, Tady je U a všechna políčka v tomto řádku vybarvím červeně. Tak, teď se podívám na řešení. No a máme to stejně, takže co? Teď se do toho puste vy a samostatně to podle zadání vybarvěte.